De ti chcesz zasypnie, jak chcesz. Mesz. A już nie, nie taka tma, tylko tobie wyniesie. Wybornie, wybornie. Mamy one, świetełko. Juki. Tam jeszcze to parkowisko, za to nic to tu. No na to parkowisko. Tak, pojď. Devět bych měl být. Výborně. Tuto je to dobré. Aha, aha. Máš 3 světla. Jedno, druhé a tam za to třetí. Teraz, kdyby si sedal na tu jednu věžu, hore, aha, tak by si... Vidíš, že se jim pozrel z té věže. Na tu věžu hore. Na tu horní? No, tuto, čo je na... za tým černým barákom hore. Na kopci, čo je. To je nejvíc vidět, no. Tady je zeď, no. Dá se to proběhnout. No, všiml jsem si. Výborně. Já počkej, tady já to preskočím po těch kontejneroch. Okay.